toto poslední tady je Petr Svetr a dneska zvítám do Šuda. Vy možná si říkáte, je, on se jmenuje Petr Svetr, úplně v reálu. No víte, já se ve skutečnosti v reálu nemenuju Petr Svetr, ale já mám svoje jméno samozřejmě neřeknu nikdy, protože samozřejmě moje jméno je úplně tajný. A tady jen vám ukážu kodně nějaké ty trofeje, které jsem získal od minulého dílu. No, tady dvakrát, to už znáte, klasika a klasika. Takže nicméně lidi, tohle je poslední video, které ještě dneska natočím. Takže jdeme na Cthulhu. No, jdeme na to. Ale víte lidi, já se ve skutečnosti jmenuji Petr, nepovolím. Ne, kecám, prosím vás. Lidi, kdyby jsem vám řekl svoje jméno, tak potom byste se všude ptali, jste Petr Mařík? Ne. Jste Petr Mařík? Ne. Takže, prosím vás, já vám to radši nechci říct. Ach jo, tak je, tak pojď, Miško. Jen se boj, kočičko. Ha, kousek krystálku. Dej to sem. Ty na potvora. A co já to potřebuje? Pírko, to já mám. Ale... Pírko, kámen, ten mám, nehada, kámen chci, potom nějakou mochu, murku a ještě láhev, vypadá to tak. Dobře, takže nicméně jdeme do toho muzea tady, to dáme. Hele, máme houbu, takže teďko jdeme do profesorova domu. Jdeme do profesorova domu. A dáme tam tu mochumurku. Ještě. A poslední je flaška. Jo tak. Furt s tím, ale... Co s tím? Ježišmarja, tak... Nemáme náhodou nějakou takovou flašku, nebo... Nebo... Jo tak, my to asi musíme zapálit, jo. Ale jsem si to teďko uvědomil. Ale potřebujeme už jenom nějakou flašku. No jo, ale sice z toho už tady jde docela smrádek, ale... Počkat, co? To je jako na nastavení ty příšery Cthulhu, nebo... Ani, já nevím, na... Tady už není dělat takovně na mapu. Tady musím něco dělat. Ježišmarja, radnici. Ježišmarja, jsi takový velmi bože. Takže jdeme dál. Střih. Mimochodem lidi, přečtěte si ještě všechno, co je v té knize tady. Ještě tady. A to už je všechno. Takže dáme tip a je to tady. Ani já vůbec ani nevím, co to je vůbec žiletka. Baňka. Baňka to je co? Já vím, lidi, já ani nedokážu poznávat věci, ale lidi, fakt mi pomocte, já fakt nevím, co je to baňka. Lidi, potřebuji fakticky ale pomoct, já nevím, co je to baňka. Jo, já budu muset potřebovat nějakou pomoc. Já nechci ale teďko otravovat rodiče. Mimochodem lidi, takový bonus jsem vám udělal, protože natáčím ještě asi pátý díl v kuse. No, nebo spíše za jeden den. Ježišmarja, paňka, no vlastně to je flaška. Ježišmarja, to je taky hrozný sen. Ale tak aspoň můžeme jít do toho profesorova domu. Dělej, nekoukej tam, dělej a neštvi. Tak dej tam tu flašku, nebo baňku teda. No. Tak, a máme tu látku, výborně. No, tak a jdeme na tu Cthulhu. Kde? Já chci k té Cthulhu. Tady je ten portál. Tak, tam jiné. Ježišmarja. To je taky příště, tohle. Tady taky.
to tady vůbec je, můžu to... Ale pane, tady už není co dělat, tady... Tady, jasný. Jasný, jedna mince a druhá mince. To mi bylo úplně jasný. Není to u té skříně tady v tom muzea? Není? Ne, dobře. Není to tady toho? Jo, to je ono. Nice. Hele, nějaká cívka. Film. Film. Co sakra film, tyjo. Tak chceš třeba kladivo? Já nevím. Jo tak, my si můžeme přelazovat ty věci, dobře. Tak počkat, to je, počkat. Já jenom zkusím jít na tu radnici. Jestli to. Ono to fakt jde? Pustý. Další klíček. Lokace byla dokončena? Fakt jo, takže tady už nemám co dělat, jako jo. Ale okej. Okay. Tak to tady berem. No. Ježišmarja, to je tak Cthulhu. Vem si to. Sněz to. Ježišmarja. To se střed... Uklidně, zjistil jsem taky, že si můžu koupit krásnou novou malbu. Protože jsem našel tady další minci. U tý minulý taky, ale ten psací stroj jsem si taky mohl... No, tak jo. A nevadí. Střed... Oh yes, máme to. Balón k nám tady praskl. Klika. Kde byla ta klika, kde jsem jí sakra viděl tu kliku? Já vím, lidi, říkáte si slepé na jeden. Ok, já použiju nápovědu. Ježišmarja, já jsem takový slepec, bože můj. To je taky hrozný se mnou tohle. Máme kliku. Počkat, počkat, počkat. Profesor v dům. Nejde to nahoru sem do toho? Počkat, nejprve do toho dáme páčku a teďko... Počkat, co? Nemá se s tím... Něco tu chybí. Tohle? A pustíme si filmeček? Tulu? Jo. Čus? Lokace... Čáte si ze mě? Portál! Už se blíží. Ježišmarja. To je tak Cthulhu. Tady si to, to si vem. Oh yeah. To máš za to, ty nevrhlý zvíře. Hele, kver. První, druhé a třetí. No, tak tu už je v tom, jak se tomu teďko říká, v čoudu. Ježiš. Co to zase je? Co? Čá ty ze mě? Co to, co to má sakra být? Ježiš. Čá ty si ze mě už? Ne, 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 špatně. No, to jo, ale... No, ale... No? To? Jo? No? Dělej. Dělej. Ježiš, tohle? Ne, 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 špatně. Ne, ne, špatně, špatně. Komu ty musíš takhle? No, to jo, ale... Ježišmarja, to bude nadlouho, Ježišmarja! Ježiši Kriste, bože. Tohle je takové mučení, to... To mě tak týrá. A zvládl jsem to. Easy.
Tak to nebylo zase tak těžký, jak jsem si jen myslel. Jo. To tady zase bylo. Jaký profesor zase s tím něco dělal? No. Tak já ti to dám, kámo. Ježíš, tak tu tady vypadá fakt strašidelně. Hele. Časoch. Já už zase. Ježíš. Furt tady nějaký halucinace, furt z toho máme. Asi. Řekněme, že jo. No jo, sice jsme tu Cthulhu zabili, ale furt máme jenom samý halucinace. A když už jsme našli penízek, tady další. No. Tak asi jedině nám zbývá ten portál a muzeum. Co jsme ještě všechno tam nedodělali. Ty jo, ale tohle, musím vám říct, že tohle byl nejvíce epický tohle. Tady, tohle, nemáme do toho dát hada, nebo střel do toho, nebo... Nemám to, jo tak, jasný. OK, a ten druhý taky zapálíme. Tak to jsem zvědav, co se tam stane. No. Wow. Chybí k tomu ta socha, že jo? No. Je. Mám tam vstoupit? Měl bych nebo neměl. Já se bojím, ale... Tak co mám, nemám, mám co, nemám, nebo... Ale jako nechci ti nějak urážet, ale musím ti říct, že to nebyl docela dost dobrý nápad. Já ti tam musím ale říct, že to nebyl dobrý nápad. Tak tě střelím. Ježíš, tak... Střelím tohle. Dám do toho hada. Střelím do tohle. Minci sebereme. K tulu. Jak přes tu páru se nedostanu, co to asi tady zase meleš. Jo, jasný, tady něco chybí. Není to had? Nebo... Jo, tady had chybí. Tady chybí ten had. OK. To je správný symbol. Ty jo, ale mě taky docela děsí, jakože... Jo tak. Ježíš, já jsem si uvědomil, že mám kladivo, ty vogy. Vem to. Penízek. Ježíš Maria, to je tak tulu, taková obluda, vypořádat se s ní, to bude teda pěkný. To bude teda, ne, budu pokračovat, portál. To je teda pěkný humor tohle. No, zajímavý, ty. Zajímavý. A ta Cthulhu měla být už dávno mrtvá, ne? No jasný, musíme zase vstoupit do portálu. A co tady mám dělat? Tady? Jo, tady je ten pavouk. No. Tak se dáme pavouka. No, další symbol odhalen. Ale ta Cthulhu vypadá strašidelně. Vypadá jako takový obří netopíří vejce.
Ok lidi, takže pokud se vám dnešní video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr, no to bude asi všechno z dnešního videa, takže zatím čau a doufám, že to oceníte, že natáčím další díl, takže zatím čau.